si. A jste tady objednaní? Fakt? A, tak počkejte, to se podívám na vaše jméno. Aha. Fakt, že jo? A v tom případě vás teda vezmu. Dobrý den, posaďte se, ano, hnedka tady asi nějaký problém v Google plánovači, ono to někdy umí zlobit. Ano, posaďte se, prosím. Takže, co to máme dělat? Obočí, správně. Vaše nebo moje? Vaše, jasně, jasně. Jsem vtipná. Aha, chcete vodu? Takže obočí, počkejte, já si na tom přinesu tohle, nebudeme potřebovat. Tohle budeme potřebovat. To mám zase ten okamžik tady. Ano, tohle, a co ještě budeme potřebovat? Jo, to mám zase tady chvilku. A tady tohle budeme potřebovat. Tohle je ono, tohle dáme sem, a co ještě budeme potřebovat? Jo, to je zase tamhle chvilku. Tohle a tohle. Tak to mělo být všechno. Asi. Výborně. Tak jo. Abychom se naladili na to obočí. Vyzkoušíme tenhle můj nový spray. Je to zázvor máta a limetka. A má to vonět údajně moc. Hezky. Krásně si to sedlo. Tak jo, to jsem vyzkoušela. Vy chcete taky? Aha, tak jo. Tak to je na to obočí, tady k tomu návod, počkejte, jestli to přečtu. To je na to obočí, aby se vám víc zvlhčilo, jako když si stříháte vlasy, tak potom jako když si stříháte obočí, tak aby to potom šlo lépe. Mm-hmm. To je legit informace. Vlastně. Jo, takže to bychom měli. A počkejte, mi někdo volá. Je tady. Ano? Prosím. Jdem okamžitě to říct. Ano, to jsi ty. Zdravím. Jak se máš? Jo, mám čas, někoho tu mám, ale klidně, povídej, mám čas. Aha, děláme to jenom velice rychle, jestli to nevadí, jo. Já jsem potřebuji teďka vyřešit to celkem důležité. No povídej, Natálko, jak jsi směla? Fakt? A kde jste byli? Jasně. No jo, já jsem si to vlastně zapsala. Do kalendáře. Správně. Jo. Víš to, já tady teďka někoho mám, tak ty bys zavolala za chvilku. Dobře, jo. To nespěchá. Super. Promiňte, to byla moje známá. To si nevšimněte. Co jsme to dělali? Obočí. Máte pravdu. Jste dobří. Takže, jak to bude? Jak to budeme chtít? Uděláme si tady nejdříve linku, když to celé vyškubám. Takže, už vám někdo řekl, že vy nemáte dvě obočí, ale jedno. Ne. Jsem první. Takže budeme asi z toho jednoho udělat dvě. Takže tady, tady to upravíme uprostřed a budeme dělat i nějaký shaping, tvarování obočí tady. Jasně. Děláme i tetování. To mi říkala moje šéfova. A jak dlouho to tetování vydrží? Jak dlouho chcete? Pokud chcete, je to trvalé tetování. Pokud nechcete, není to trvalé tetování. Tak skvělé to je. Tetujeme to jedním inkoustem a záleží jenom na vás, jak se rozhodnete ten inkoust to pozná. Fakt, jo.
Takže tady se nakreslím čárku, tady to teda ten střed trochu vyskupeme. Tady budeme dělat oblouky, budeme dělat rovné obočí, jaké známe ještě typy obočí? Jsem asi oblouky a rovné, že? Jsou ještě nějaké jiné, nevíte? Nevadí, tak uděláme tohle. Tady uděláme, jo, to možná slyšíte, máme tam zavřeného pejska, no jo, on ještě malý a takový hloupoučky, tak se ho tady necháváme, to má kolegyňka, to asi nevšímejte. Tady a tady uděláme, může být super, tak jo, si to poznačíme, cink, už se mi zpráva, kdo mi píše, zase Natálka, bože, tak, potravuje. Takže vezmeme si pincetku a jdeme na to. Je to úplně totálně nejvíc nebolestivá technologie, úplně nejmodernější technologie, jaká může z technologie být. Protože ten spray, co jsme nanesli, je zároveň anestetický, takže vůbec nic neucítíte. Je to geniální, já vím. Takže půjdeme na to. Půjdeme na to a začneme tady tím střed. Máte rádi pejsky? Nebo jsem spíš kočkomil? Kočičí paní. Kočičí pán. Takže tady to teďka trochu zúžíme. Jak moc to zúžíme? Jo, takže vyškubáme a vy se to potom dokreslíte standardní postup. Jasně, je to naprosto logické. Nechat si to celé vytrát, potom se dokreslit. Máte pravdu, máte naprostou pravdu. Takže už tady jde vidět, že máme dokonce dvě obočí. Ale no. Tink, tink. Ale to je zase Natálka, omluvte mě jenom rychle. Z toho rychle velice omluvám, se to vyřídím. Ano. Ahoj Natálko. Bože můj, Natálka, pro mě povolí. Ano, jak se směla. Ano, fakt. A kde jste byli tentokrát? Nevadí, když vám to tady trošku vezmu ještě víc na tu stranu. Dobře. Fakt, a byli jste u moře. A v Itálii nebo v Chorvatsku? Nebo ve Španělsku? V Řecku? Jo. Ty jo. Jste tam jeli se všema? I s dětma? Jo. Na tuhle stranu trošku více zúžíme, jo, jestli tak myslím. Fakt, Natálko? No to teda povídej. Ať nepovídá, nebo zůkecená. Takže Natálko, no, ano. A nechala jsi udělat to obočí, jak jsem ti říkala? Nechala. Jo. Takže mám tě objednat. Počkej, někdo mi volá. Další zákazník, jestli to velice rychle si to vyřídím, jo? Nebojte se schválně, zkrátím, takže. Ano, prosím, kosmetický salon. Ano, potřebujete objednat. Ano, a na kdy? Jo, já se to tady zadám. Tak, výborně. Ano, nebojte nezapomenout na to. Tentokrát už na to nezapomenu. Já jsem nikdy nezapomněla na své objednávky, na své klienty. Přesně nikdy nezapomněla, že tady máme zapsané, tak. Tak, co bychom měli, tak. Ano, Natálko. Tak. Vezmeme trochu níž. Kde přesně mám to obočí končí? Jestli můžu zeptat tohle taky ještě obočí. Nebo tohle taky ještě obočí. No, jak bych to řekla, takové modně, jakože tady na straně a tady taky na straně. To si jistí, že to ještě obočí. Uvidíme, co to vyjde. Takže, jo, a potom jste byli kde? Tam jste letěli letadlem? Taky ti blbne ten nový mobil? Jo, ty máš ten stejný, jak já, že jo? Aha, přijde mi, že to antéka.
nechytá signál. To je, to má 5G sítě, má, nemám pravdu. Ty 5G sítě, že jo. No jo, ani ty banány už nejsou, co bývaly. Poslouchám, jasně, jasně. Mám tady teďka někoho, ale klidně povídej, klidně povídej. Můžete se trošku nadjít na tom, povídej, na tom, kde taková ukce. No, ano, ano. Jo. A potom jste byli kde? Lodí jste jeli. Oj božínku, počkej, si jenom přechytnu do druhé ruky, už mě to bolí tahle. O můj bože, Natálka, ty tak hrozně ukecená, o super Natálka. Jako milé, se s ní potkáte občas za pár let, ale ano, a pak jste byli kde? Jo, jo, jo. Lodí. To jste jeli přes tu úžinu? Nebo fjordy? To bylo zase v Norsku? Jasně. A mohli byste mě někdy vzít s sebou, třeba myslíš? Jen tak? Já se bojím cestovat sama, tak bych jela s váma. Vykručuje se Natálka, kecá Natálka. Nemyslete si, že já to poznám, když Natálka kecá. A tak to je škoda, že už nemáte místo. Kecá Natálka. Jo, to je škoda, že nemáte místo, no jo. No, nedá se nic dělat, no. Zase příště. Vezmeme i pejsky? Co říkáš? Jo, pejsky, kočičky, můžou na loď? Jsem neviděla, že kočičky můžou na loď. Aha. No dobře, no, tak kočičky, králičky, všechny vezmeme, vaše děti, příbuzné. Tak zase příště, jo, až budete mít místo. Tak momentálně nemáte místo, no to je smutné. No jo, nedá se nic dělat, Natálko, nedá se nic dělat, já už budu muset končit, ale Natálko. Dobře, tak zase někdy, jo, zase někdy, když budeš mít čas, tak mi klidně zavolej. Tady mám čas pořád, jo? Dobře, dobře, ano, ano, měj se. Natálka, to je takový šival, Natálka, to prostě, by pořád neustále mluvila, tak hrozně ukecená. Dovedete si představit, že by pořád neustále někdo takhle na vás valil, něco takhle mluvil, byla mrtvá za chvilku. Jak by se vám líbilo, kdybyste neměli vůbec žádné obočí? Co vy na to? Namalujem ho. Dostal jsem skvělý nápad. Vám určitě bude slušit žádné obočí a domalujeme ho. Já totiž jsem vám tam nic nenechala, takže bychom ho mohli trošku namalovat zpátky, co myslíte? Dávám slavu. Ne, nedívejte se do zrcadla. Ne, zrcadlo ještě ne, není ten správný moment, abych si dívali do zrcadla, jelikož potřebujeme tomu dělat ještě trošičku úpravu, jenom fakt jako maličko úpravu. Takže vezmeme tady honem rychle tuto barvu, než vás někdo uvidí a dáme to sem. Doufám, že to nikdo neuvidí, hlavně, že naše šéfová by to nesmělo vidět. Takže vezmeme tuhle barvičku, dáme. Vám to domaluje, můžete si nakreslit, co jenom chcete teďka. To je skvělé, nemít obočí má samé výhody. Roste vám to tak za 2 měsíce, plus minus, a můžete si nakreslit fakt, co chcete, klidně kytičky, smajlíky, můžete chodit i bez obočí, vypadá to mírně trochu strašidelně, možná budete vypadat jako Voldemort, ale nic se to nedělejte, můžete nakreslit rovné obočí, oblouček, ty oblouček tady, zkosené obočí, můžete nakreslit tenké, tlusté obočí, můžete nakreslit jaké obočí jenom chcete. Já to vidím, samé pozitiva. Samé naprosté pozitiva. Tak teďka se přesměj nejbejte, to tady trošku musím dělat na tohle. Tak se začne volat Natálka, to mě vážně kole, potom by začalo volat Natálka. Takže, tink, tink. Myslíte, že to Natálka? Doufám, že to není Natálka, kdyby to bylo Natálka. Takže. Ano, kosmetický salon.
To je Natálka. Natálko, cože? Jo, zapomněla jsi mi říct o tom skvělém, skvělém zájezdu v Pacifiku. Wow. Wow, to je oceán, jo? Aha, to jste tam dělali. Byli na ostrovech. Může to zase Natálka, já se to omlouvám, ale já to musím tady tohle úplně. Je to důležité, abych to vzala, víte. Ano, ano, no povídej mi o tom, povídej mi o tom. Jo, jo, jo. Já se tím na to se bude vykecávat celkem dlouho, ale to si nic nedělat. To je v pořádku. To se tak většinou stává, takže tady trošku to děláme, tady trošku to děláme, tak. Teďka vezmeme tuhle barvu, tak. Tady to děláme. Tak, teďka to trošku dokreslím tady tímhle. Ano, jsem pořád tady, pořád tady, pořád poslouchám, jasně, jasně, jasně. A takhle se zase vykecává, to jo. Takže tady, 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 tady. Doufám, že se nemenete. A teďka, jo, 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 poslouchám, jasně, jasně, moc zajímavé to bylo, jasně, jo, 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 teďka to tady utěšíme, teďka to tady utěšíme, tak utěšíme, není tam co těsat, aby byla upřímná, ale budeme dělat, že tam něco těšíme, abyste měli se dobrý pocit, takže takhle, ano, jste moc krásný, ano, tak já budu muset končit, já mám zákazníka, víš, a to už je po třetí, co mi dneska voláš, víš. Já musím pracovat, ne každý si může jít na dovolenou, víš, Natálko. Někdo musí pracovat na ty dovolené. Dobře, Natálko, dobře, dobře. Dobře, těším se, Natálko, dobře, měj se, Natálko, ahoj, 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 ahoj. Kdyby ty nové banana fóny neměly takové antény, ty pětké sítě, hrůza, hrůza. No, takže, krása, co myslíte, zrcadlo? Ne, podívejte se až doma, až po placení se dívá u nás to zrcadlo. Je to z důvodu ochrany zákazníků a našich peněz. Dobře, takže bude vás to stát 500 podle našeho nejnovějšího ceníku. Přesně tak, 500. Mhm. Můžete zaplatit kartou, můžete zaplatit mobilem. Mobilem? Chci přiložit. Píp. A brachy jsou fuč. Tak jo, děkuji moc krát. Chcete naplánovat další termín? Tak za 2 měsíce, než vám to doroste asi přibližně. Ne, objednáte se jinde radši. Dobře, nechte nám pozitivní hodnocení. Dobře, mějte se hezky.